Slyším tě, no. No teď jdu, no, co se děje? Z jakého čísla voláš? Tak to máš jen fanouška. Jo, tak ho pozdravuj, no. Stavím se ve středu, jo? Jo, kolik? Nevím, kámo. Někdy ve středu, výhledově. Jak jsme domluveni, jo? Něco se děje? Něco se děje? Dobrý. Jdu v pohodě, jo? Jo, jdu na otravu. Dobro, tak ve středu, jo? Čus, byl autobus. Čus. Tady Boros, když se stavím, země potřebuje všechno, možná dostal fanouška, nicméně toto vlastně dáme na psychopati pro fanouští konec. Řekl jsem, že se stavím ve středu, teď tady nemůžu ani otočit se. To znamená, že zavtra s Laďou jsem, my jsme se domluvali někdy k večeru, opět pojedeme za Edičkem a můžeme zjistit ti, tedy mi aspoň zda tam bude nebo nebude, zase přehlíky nebo ne a možná se mě ozve i dcera. To je také možné. Kdo ví, jestli mi dal číslo správné. To se prostě nedá pít u své věti, jo? Je to tady takové minimálně zvláštní. To znamená, že všechno uvidíme, všechno je v pohodě, říkal Deboros, ale předpokládám, že chtěl, abych přijel. Myslím si, že nemá nic. Co chtěl, to jsem mi koupil a řekl jsem, že ve středu a prostě jsem se zařekl, že dřív tam nepojedu. Zítra teda nějaká faninka by teoreticky měla jet, přijet, ale uvidíme. Zatím se včera ozvolo, takže lepší, ať nejde, necháme to prostě na středu, uvidíme, když bude chtít přijet. Tak, vlastně dostihl všechno pivosové, vynikajícně, ještě jsme si zavolali i s Dobrosečkem. Jak Monča mě vůbec nevolala, ne-SMS-kovala, neprozváněla, ač teda má pivosové i Agrobanku, jo? Tak, a ještě musím, můžu teda zkusit, než přijde kolega, zkusím zavolat ti pivosové. Co se tam děje, proč mě volal Liboras, jo? To je jedička, to je hardcore, píplosové, to je hardcore, to je prostě těžký hardcore. Takže zjistíme, co přesně chtěl Liborasiček. Víte, jak jsem si uložil? Monča super. Mám 150 milionů různých uložení Monči a teď jsem si uložil takto. Takže zjistíme, co se děje, proč mě Liborasiček volá. I tak ona má u sebe minimálně ještě 5. A zvoní to, vidíš to, dostala Agrobanku. Nějak dneska teda čeknuli se pryč na dva dny, nebudu Marušku kontrolovat, jestli tam nechce. Víme o ní. Čau, Mončo, něco se děje, že mě Libor rozvolal od nějakého fanouška? Ne, ne, nic. Nic, v pohodě, jo? Všechno máte, všechno v pohodě, jo? Jo, my jsme teď byli ještě s Laďosem za Eddie, víš? Eddie, prosím, no prosím tě, nějaký člověk našel její baťoch, takže dostala klíče od bytu, má občanku, všechno má, samozřejmě nepůjde nikam a neřekne proč. No, furt se tam válí, no. Furt se tam válí. Jo. Možná se třeba stavíme, uvidíme, jestli zítra zladil jsem, ale já nevím, no. Prosím, ve středu počítej stopro, jo, Mončo? Jo. Ve středu, jo? Tak jo. Pa, čau, čau. Chválím tě, čau. Čau. Tak jo. Monča v pohodě. Zřejmě teda fanoušek mi co dal, říká Monča měl prachy. Monča mě opět začíná překvapovat. My ale jedeme klasicky Dallas, ale i zavtra, pokud zase třeba nebude něco se tropiti zásadního. Dešíček bubnuje na sklíčko. Musím si dát takzvaně na nervy. A hned vám sdělím proč. Volala mě dcera Eddie. Teda dcera Eddie. Číslo, které mi Eddie nadiktovala, že je 100% dcera. Takže poslouchejte dobře. Eddie, ač tam leží v totálu pomlácená, pomočená, smradlová, i přesto, přeze všecko, jde intriky. Úplně nějaký cizí člověk se mi ozval, ne? Jako nějaká paní a já říkám, ty oživy. A pak říkám, má jako jiný úplně příjmení. A vy jste dcera? Eddie? Jaká je Eddie? Ne. A znáte vůbec Eddie? Vůbec ji ani nezná. Takže prostě nadiktovala nějaké číslo. Možná úmyslně tam udělala minel, že třeba jedno řekla špatně. Nicméně prostě nechce říct, proč tam je. Já to tuším. Ať mi říkáš, zopakuje číslo dcery.
A potom vidíte, co dělá chlast, co jde. Doufám, že to je pro vás odstrašující příklad. Vemte si to foto, jak vypadá. A teď. Najdi pět rozdílů, jak se říká. Nevěřitelný. A bude lhát. Ale tak trapně, ty vole. Nic. My pojedeme za, zítra do vás. Ne zítra, zítros. A vynikající. Nazdar, psychopati. Dneska máme co? Úterý. Krásné, je to krásné. Úterý, san. Žena s šášulkou a Mončou, s Mončou. Odpočívají, dali si moroženio a mě prozvání Monča. Takže řekl jsem, že pojedu ve středu. Dneska jdeme akorát za Edíčkem. Monča, Monča super uložená. Tak uvidíme, co se tropí, co se děje. Bude nice. Má být dneska nevím kolik temperatura, ale nice. 20, asi 7. Zjistíme, co se děje. A já se půjdu ještě opalovat, trošku si dám free na potravosu. Ano? Ano? Kdo to je? Jo, Liboros. Co je dneska za den? No a říkal jsem, že přijedu? Středu já vím, ale my nemáme nic. No jo, tak to já přijedu ve středu, jak jsme se dohodli. Monča má ještě peníze, 500. Nemá. Nemá? A kde je má? Co? No jo, no. Dobrý Liboros, jo? Zítra nějak se stavím do Polko. Dobrý, čus, bude autobus, čus. Monča prej už nemá peníze, byla nakupovat. Takže když byla nakupovat, tak předpokládám, že má nákup, jo? To znamená, jak jsem řekl, zavtra. Dneska si dáme jenom Edička. Nás! Když nemůžeš, tak přidej víc. Nadýchni se z plných plic. Volá mě Pepos, obávaný bojovník. Uvidíme, co se tropí, koho mám vyhodit. Nazdar, Olešku. Ano, čus, co pak? Hele, musím tě pochválit tam sebe. Perfektní, pochvál se. No. Tak, a Čekel ani Sandokan už tady nejsou. Nejsou? Jak je to možné? Ne. Proč jsi se mi vyhodil? Zase? A kdo tam teď bude? Já jsem tady sám teď. Ty budeš sám navždycky? Kdo se bude o tebe starat? Já nevím. A proč se vyhodil? No, protože měl blbý keci tam do kam po ráno. Aha, tak to máš dobrý. No. A říkám, víš co, spolte se a vypadněte. Jo. Kdy se kroutil? Jo. A říkám, víš co, zavolám policajti. Tak jsem přišlo asi pět policajtů. Jo, policie přišla, jo. Ty jo, no a co teda? A oni, volte se a vypadněte, on je majitel bytu. Dobroš, perfektní, perfektně stopu, chválím tě teda. Dobroš, já si nějak stavím výhledově, jo? Nějak se stavím, někdy, výhledově. Jo, jo. Pozdravuj toho, pozdravuj Šenče a Sandokana, jo? No není, už není koho. Jo, oni tam nejsou? Ne. To je divný, ne. Aha. Tak to se vrátí večer. Nevrátí. Nevrátí, myslíš? A kdo se bude o tebe starat? Když se o tebe tak starali perfektně. Kdo se bude o tebe starat? Kdo se bude, Pepo, o tebe starat? Budu to muset bádnout nějak tam. Jedině Monču tam dát, viď? Jo. Jedině Monču tam dát, no. Vyveseš si sem. No, můžu, ale výhledově. Teď dneska ne, víš, teď řeším jiné věci. No, já tě tak ještě zavolám večer, jo, jestli tam nebudou, nebo uvidím. Ne, nebudou. Jo, dobrý, tak jo. Já je sem nepustím, proč je. Jasně. Dobroš, tak dáme si ještě vědět, jo, Pepo. Čus, bude autobus, čus. Čus, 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 čus. A že by bylo se, teď já nevím, co se to má myslet. Herecké lože. Co se to má myslet? Je to pravda, není to pravda. Vyhodili po 180 milionů, ty zavolal policie, je to možný, není to možný. Zřejmě bych chtěl tam Monču, dáme tam Monču. Všechno necháme takzvaně operativně.
protože dnes, jak jsem řekl, v 18.00 zkontrolujeme lože, zda pod mostem bude prázdné, anebo tam bude stále, když nemůžeš, přidej víc. Můžeš typovat ti. A my jdem Dallas. Zkusíme ještě Sandokana. A bylo by to takzvaně z první ruky, jak to opravdu je. To tady už bylo 100 milionkrát, kdyby boss vyhazoval všechny vždycky, všichni se tam vrátili. Je nám líto, aha, ale s volným číslem se ne... Takže to se nedozvíme, nicméně Pepos by rád, aby tam šla Monča, Monča by ráda šla do bytu. Už tam nejsou žádný lovakose, teda to tvrdí Liboros A. V neděli jsem tam byl, udělal jsem nákupos, to znamená nákupos a v pondělí měla minimálně 5. Dneska je úterý a není nic. Jdeme do vás. Když nemůžeš, tak přidej víc. A nezapomeň si dát samozřejmě Proteinos, který aktuálně vezu umístit do karavánečku. Samozřejmě z Nutrition Shopu. Pokud chceš mít slevu, dej kód psychopat, k tomu ještě plakatel dostaneš a dárek. Takže, jdu si zaplavat. Nicméně, evening zřejmě se stavím u ubáveného bojovníka a pokud tam nebude Shenzhou a Sandokan, je možné, že zítra vezmu Monču, protože přijdou tu Kochandos z Ostravy s náma. Stavíme se možná v Bytose, u Pepose. No a pokud tam nebudou, je možné, že Rejžáneček prostě napíše scénář na zítra, že tam Monča zůstane. Ty jo, Rejžánečku, ty mi dáváš. Já jdu plavandos a vy sledujte Dallas. A ještě, než uvidíme zřejmě znečištěnou Eli, dáme si hrátkost, to je jedna věc. Momentos. Sleduj to. No a prozání mě opět, nevím jestli teda Monča, nebo Liboroseček A. Takže jdeme volat, co přesně chtějí, když jsem řekl, že přijdu zítra. Takže zřejmě budu muset vzít i mobil. Protože nepochopili, když jim řeknu, že mobil je jenom k tomu, když se bude něco dít, a ne mě neustále prozvánět. Ano, co pak se děje, Mončo? Perfektní, chválím vás, no. No. Tak jste dostali, jo? Dostali jste nějaký pochutiny. Jo. Perfektní. Jo. Dobroš. No. Takže pozdravuju, jo? Stavím se, jak jsme se bavili zítra, jo? Jo, dobře. Perfektní, jo? Čau. Jestli tomu taky nebo není, nevím. Je tam údajně návštěva z Amsterdamu. Nicméně dneska to prostě není ve scénáři. 1+1 je kolik? Když nemůžeš, přidej víc tás. Pravá strana vidíte Labe. A levá strana, ty budou si říká, a podíváme se, zda tam je nějaký vůz. Ne. Je to teda možné, že tam přijela návštěva z Amsterdamu? Já neříkám, že ne, možná přijeli vlakem, letadlem, mě nikdo nepsal, takže prostě nejsem vždycky domluvený, jako na zátra, to znamená, že tam nejedu. Nicméně předpokládám, pokud tam opravdu přijeli, což asi úplně by si to Monča nemyslel, tak dostali full version, samozřejmě hlavně Bajnos, nebo co říká, to znamená, že zátra všechno necháme open. Laďos a Eni, klas. Ano. Vlaďo se nám směje, je vesel a vlastně mu říkám dnešní jakoby pointu, že ještě půjdeme za obávaným bojovníkem, kdy tedy mi zatím to vypadá, je tam Edíček. Já si myslím, že jo. Jo, myslíš si, že jo? Jsou tam teda děti? Že jí dáme víno. No to jo, tady mám nějaký vajnos, Vlaďo se teda opět teda koupil tabáček, já teda vajnos, ale pokud tomu tak je, protože mě volal obávaný bojovník, tady to je frekventovaný, že tady se nedá vůbec ani projít pomalu. Tak a to už tady bylo 180 milionkrát. Tady ty vyhazovačky, volali se policie,
Likvouš. No jasně. Nejdřív já vlastně tam natáhl Likvouš. Nejdřív tam byl Likvouš, natáhl si tam Sanduka na Šenčel. Pak se mezi sebou furt vyhazovali, byla tam ještě žirafa, kluk tam byl třeba Petr Klíč a tak dále, občas tam přišel Jiříček a oni se furt mezi sebou jakoby vyhazovali Likvouš, Šenčel, Sandokan a žirafa. To znamená, že aktuálně mě volal, tyjo, nevím kolik bylo nějak asi třeba dvojčička, trojčička, že na ně zavolal policii. A já říkám takovou fintičku, říkám jo, OK, dej mě prosím tě to, pozdraví Sandokana. A on řekl, oni tady fakt nejsou, takže já jsem musel trošku nachytat. No tak mi řekni teda, kde spí, když jsou skoro, nevím, pásně třeba Bobden, on u hotelu Harmony každý ráno. Ne, my tam byli celou dobu, já jsem tam byl právě v bytě, uh-huh. Šenčel a Sandokan, krásně uklízíno. Sandokan byl teda na Vajglech, ale prostě Šenčel uklízíno top, ale top, kámo. Uh-huh. Koberec, ani na lince jediný talíře. Tohle měli dělat v zimě, že jo, nebo tě? No jo, no ale vlastně dneska mě volalo toto, že prý Sandokan ho nějak rozlobil. To znamená, my se ještě budeme podívat, pokud tam nikdo nebude z nich, já tam ještě půjdu pak zítra, ale to mám zítra do polko. A pokud tam, možná vezmu Monču s sebou, a pokud tam opět nebudou, tak zřejmě tam nechám Monču. Co to myslíš? No, to se Liboros posere. To je ve scénáři. Jak Liboros mě už volal včera, když jsme... A on už nemá ale důchod, že jo? Jestli to dobře chápu. No něco má ještě u mě pár korun. No a bere 8 vždycky. Tak, tak. No, tak tam půjde na 8 dní nebo. Ale včera, už mě vlastně volal večír, jo, je tam nějaký fanoušek, jestli přijedu. Pak je dneska už volal dopoledne, že nic nemají. Uh-huh. A teď mě volala Monča, že tam je návštěva z Amsterdamu. Jo, je to možný, je to možný, je to možný. Jo, spíš ona uspí. No. Ten spí tam, ona spí tady, to bylo. A je to ona? Nevím, tak jako kdo by se spali, ne? Tam nespí nikdo, ne? Jo, spí. Jo, prosím tě, samozřejmě to číslo nebylo dcery. No. To znamená, že řeknu, hele, perfektní, jedem si domluvený s dcerou, máš okamžitě přijet domů, má prostě nakoupený vajnosy, karton cigaret, čeká tě. A ona bude čumět, protože samozřejmě dala špatný číslo. Je ona? Jo, je to ona. A jak by se přesunula? Je ona chtějí přijet se odrazila ode dna. Jo, tak ona se jenom přesunula. A tam má věci. Počkej, vy se pojďte, jak to je hodně znečištěný. Smrad to tahle. Počkej, pojď se podívat, jestli to je znečištěný. Proč se přesunula? Hrozný smrad, viď? To je strašný. Ale ještě jsi mi dal tady ten igelit. Co? Co? No, no. Takže to už je asi mokrý, viď? Hele, no to je mokrý, ne? Na to nebudu šáhat. Hele. Toto je, nevím, co to je. Nechci to ani zjišťovat. Chápeš to? Takže Eddie se nám stále neod... Zavoláš Barunka? Jo. Zavolaj Barunka a já... Laďos, zase mokrá. Ale hrozný smrad, kámo. Ale já to nedám asi tady dneska. To je hrozný. To je hrozný. Má tam Baťovu vajnost, ale. Má tam vajnost, Baťovu, dívej. Ale, kouká tady vajnost, vidíš to? Uh-huh. To je hrozný, kámo. To je hrozný, kámo. To je hrozný, cíle. Fuj, to je hrozný. Tak ještě aspoň jste viděli hrádek. Já jsem kozal ještě pěkný hrádek, říkám teď. Barunku! Prosím tě, ona tady je furt. Ona tady je furt, Barunku, co smí? Já už jim prostě. Proč? Počkej, já jsem mu kouření. Jo, zase Laďo si vzal opět tabák. Laďo si vzal opět tabák. Jo. Takhle, řekne nám verzi Barunek. Naspěj. Ten kašel svoje. Tyjo, to je totální smrad. To musí hlavně lidi cítit, když jdou tudy, že? To už teď ti volej. U nemocnice. Ale je jí škoda prostě. No tak co se nedělá? Tu druhá kámoša říkal taky, že je jí škoda, že by tady viděl a že třeba týdnu. Udělám to. Co je tady? Vidíš to? No dík. Co to je? Už v odsadě jsme. Ale hrozný. Jo hele, to je kompletos, kámo. To je rozkompletos. Jedničku. Počkej, až Baron nám řekne jezdit. Počkej, Baron nám řekne, co ví. Až trošku máme s tím operovat. Tak když to jenom chlastá. To je strašný. Baruni dál jídlo, ono to prý asi čtyři soustá, že nechce. To je zlatý. Barunečku! Já jsem teda vzal, já jsem nevěděl, můžu vzít víno? Vajno jsem vzal, nevěděl jsem, poslal slyšná.
Neviděl jsem, jestli ho můžu vzít nebo ne. Protože on mi říkal, že... Marunku, nevadí, že jsem vzal vajnos? A já taky. A to bude asi pro jedničko. Mm-hmm. Ona pije bílé. Pozor, no? Ano, můžeme, barunečku. Spouštíme. Perfektní. To je perfektní. S provázkem. Jaký jsem u něj měl strach, ty byla ty záchyce. Ty jsi vždycky přišel tady, ne? No. Co tam? Ty jo, říkám, kde je barunek? Tak stále se neprobudí. Že... Jo, špatný, viď? Že je v nemocnici chlapec. Tak barunku, ona tady leží, to se nedá dejchat. Takže co jsi zjistil, barunečku? Co jsi zjistil, barunečku? Už to víš? Tak pojď. Díky. Tak povídej, barunku. Povídej. Konečně se to rozvíme, konečně. Po 14 dnech. Povídej, barunku. Ten její kamera. No, a? A? Počkej, nebuď ještě, nebuď. Proč leží tady? Řekni mi to nejdřív, když se budíš. Proč leží tady? Tady byla, já nevím. Řekni mi nejde tamhle. No, Baruch, jak mi to řekni nejdřív, když se budí. Co teda? Co se stalo? Baruch, co se stalo, povídej. Nej, na záhradě. Tak to nejdřív nebudeme budit, ať víme, co prostě se děje. Povídej, Baruch, co se děje teda? Proč tady? Hlídá mě tady. Aha. Hlídá ho tady. Tak já nevím. Edičku! Když nemůžeš, přidej víc, nadýchni se z plných plic, že slovo nelze, neexistuje. Barunečku, Edičku, Edinku, no. Tak jsme tady, mám pro tebe nejlepší zprávy, co kdysi teď mohla slyšet, poslouchej dobře. Je nalitá. Poslouchej dobře, dovolal jsem se dceři, včera jsem mluvil s dcerou a poslouchej dobře. Čeká tě, má nakoupený vajnos, karton cigaret, máš okamžitě přijít. Edičku, mluvil jsem s dcerou, okamžitě máš přijít. Všichni po tobě tě schání, kde seš. Takže se ustroj, nebo seš ustrojná, okamžitě jdeš Edičku, jo? Edi. Čekaj tě, mají doma na všem nakoupený, máš hnedka přijít, Edičku. Nalita. Jak jsem včera s ním mluvil, jak jsi dal to telefonní číslo? Nalita, ty. Máš vít, ležíš na víno. Máš flašku vína pod hlavou. Máš tam flašku vína, no. To je mokrá, jsi celá, ty vole. A jsi mokrá v kompletu. To je jedno. Edičku, takže teď můžeš jít domů, mají všechno nakoupený a čekají tě. Všichni tě čekají. Bez jaký otevá. Prej, že tady já nevím, chlebíčky, dort upekli. Takže Edičku, jdeš? Co? Pojdeš, jak je otekla. No to vidím. Ale čopak, ty logo. Tak počkej, teď to je důležitý. Dneska to vypadá líp ještě. Je to, Edičku, důležitý. Mám, teď tě tam přivíz, všichni tě čekaj. Už jsem si brala má oslava. Všichni tě čekaj. Takže jdeš? Edičku, jdeš? Co? Jdeš domů? Edi, ty jsi si dál hoří, ty vole. No, je to hrozný. Edičku, jdeš domů? Počkej, teď my řešíme, vydrž teřinku. Jdeš domů, Edičku, všichni tě čekají doma. Jdeš domů, Edi? No jo, to jsou malý věci. Edinku, prosím tě, všichni tě doma čekají, mluvil jsem s dcerou, máš okamžitě přijít. Je tam připravená oslava. Jdeš, Edičku, domů? Půjdu. Ale hned máš jít. Ale máš jít hned, Edičku. Víš, jak je otekla. Hrozný. No, to, protože se Edičku, ty, podívej se, jak vypadáš. No, viděla se, ale? Krásně. Jak jsi vypadala před týdnem? Přeštát s nima. Ale Edičku. Není. Nejsem. Edičku, chodit můžeš všechno, teď hned, všichni doma čekají, dělají oslavu. Jdeš domů? No, půjdu tam snad. Kdy? To nevím. To je kdy třeba? Edi, teď se mluvím s dcerou, máš okamžitě přijít domů, všichni tě čekaj. Je tam navařeno, nakoupíno, vajnos, karton cigareta máš připravený, máš okamžitě jít, Edi. Jdeš? Půjdu tam. Kdy ale? Kolik je hodin? 6. Kdy Edi tam máš jít? Předlíkla, proč to máš, co to je za mokro? Čeho to máš mokrý? Ne. Voda. Ne, to je stav známe. Jo, to steklo. Tak smrdí jako voda. Tak, Edičku. Ne, opravdu, to mi tady dá nějaký pánky. Tady jsi udělala krev? Já, ne. Tak vidíš, ne? Co to je za hnus? Edičku, jedeme teda hnedka domů, když se čekaj. Mají připravené ty balonky nafukovací, mají ty. Prostě je tam zbraná oslava. Jdeš domů, Edičku? Jo. Tak jdeme? Piju se, zakouřím si a pak to půjde. Ne, Edičku, my jdeme hned. Jestli chceš jít, tak pojď hned. Já tě odvezu. Edi, pojď. Edi, jdeš?
V autě ti dám cígo, Vajnos, pojď, teď ti čekaj, celá rodina tě čeká. Ty smutný, kde seš, celou dobu všichni breček, kde seš, my to nevěděli. Edičku, my to nevěděli, jsi tady. Takže pojď, jdeš domů? Cigáru mi jdeš. Ne, dám tě v autě, jdeš domů, Edičku? Cigáru mi jdeš. Dám tě v autě, jdeš domů? Jdeš domů, Edi? No já pak běž. No tak pojď, dám tě ho, tak si zakus a jdeš. Dobrý, tak si zakus. Polovač, to je pravda. Nemůže vedle tebe sedět nikdo ani na kilák. Na kilák vedle tebe nemůže nikdo sedět. Barvečku, rodina ji čeká, mají nakoupíno, vajnosy, cigarety, má tam postel, dokonce stále šampus a okamžitě můžeš jít. Tak jdeme? Já šampusem. No ne, že mají oslavu, že jsi na, oni to nevěděli, jsi na světě, mají chlebíčky, upekli bábovku, štrůdl, zákusky, prostě je to obrovský tam. No máš tady další vajnost, kde se zavad. Ten tady kamarád chtěl jej. No máš tady vajnost další, plný. Tady byl jej kamarád. Víte, jak sem chodí? Jo, aha. Takže tam je to vajnost, které nepotřebuje. Bude zase bude, to je málo. Dáš doma, dáš si doma, ne, Edičku? Doma si to dáš, ne? Jo? A přemlouvali, aby šla? Edičku, je to domluvený, to znamená, že dej cíku a jdeme. První to stíháme, jdeme, Edičku, jo? Nadávali, že by měla jít k doktorovi, aby se to nechala vyšetřit. Ale je to domluvený, teď pojde, Edič, Barunku, já jdu z domů, na něj všichni těma čekaj, a oni pak ji budou léčit. Ona se vykoupe, dá si do cajku. Edičku, jo? Co? Já nevím. Tohle, to víno. To je koupil ten kamarád, co sem chodí. Jo. Tak, Edinku, zakus si, co na co říkáš na té zprávy? Takhle radostní zprávy. Super, ne? A jak ty to víš? Volal jsem, dala jsi mi telefonní číslo, já jsem volal s dcerou. No. Dala jsi mi telefonní číslo, ona mi volala zpátky a já říkám, Edi je tady, a ona, my jsme to nevěděli. A já říkám, dneska ji přivezu večer. Jo, nevěděli. A teď jsem si ještě, vidíš to? Ty jsem si ještě volal, já říkám, ona tam nemohla přijít, ona neměla klíče a boty, oni no tak to chápeme, když neměla, to je jasný, nám nefunguje zvonek, to všechno je pravda. A teď mají připravenou oslavu, ale musíš jít hned. Oslavu. No, že jsi na světě. Jo, takhle, že jsem na světě. Ty žiješ. Mají tam vajnosti nakoupený, karton, cigaret, všechno. Vajnost, moje dcera by mě koupila. Říkala, že oslava. Karton vajnost. Karton, říkala. Když jsem si mluvil včera, jsem dal číslo přece na ní, ne? No tak jsem si mluvil. Karton vajnosů, karton cigaret, chlebíčky a oslava. Dorty. Normálně byli překvapenou, já jsem to neměl říct, uděláš překvapenou, jo? Až tam přijde, uděláš překvapenou, že jsi to nevěděla. O tý oslavě jsem neměl říkat, Edi. Takže Edi, Barunku, co na to říkáš? Rodina ji podržela. Je to perfektní? No měla by. No teď to je domluvený. No a taky by se měla rád do pořádku. Ale teď ale musíme, teď jdeme. Vykoupe se a bude vykoupit. Mám tam auto a jdeme, Edičku, dokud to jdem. Ty jo, mám takovou radost, Edi, z tebe. Edičku, mám takovou radost, že si to... Ještě dostaneš dvě stovky, Edi. Ještě jí dáš? No tak můžeš, no ale má to hodně už. Jo. Jo, dneska si my ještě, pak jdeme za tím Pepou, už doby to máme to dneska hodně. Za tím Pepou, víš, jak jsem byla na ty narozkách. Jo, tenhle... Tůle. Tak tam taky dneska pojedeme. Teď tě moc pozdravuje a těší se, až tam taky stavíš. Až budeš prostě v cajku. Až budeš v cajku. Všichni tě pozdravujou. Je to perfektní. Hulákali tady celou dobu, já tady seděl je. No. Proč jsi spal tady, Jedinku? Tam to lože máš nějaký mokrý. To je celý nějaký mokrý. Ne, tam jde o to, že jezdí na kolách. A tady nejezdí na kolách? No taky, jo, ale tam to je... Tady, no tady pojď tady jaký humusu, pojď se jak vypadá. Jsi na zádech, máš hovna nebo co to je? To má zelený, no, to. Víš, tohle to jak to je zelený. No už jsem myslel, že tady nebudeš, Jedinčku. To nevadí, tak on to je... Bylo to je lepší ve finále, protože teď mi tam odvezeme a jde k rodině. Edičku, jdeš k rodině, ke svý rodině. Rodina nejvíc. Ty jo, vidíš, a celá tě podrží a celá rodina tě miluje. Kam jdeš to? Jo, beru ruku, proti. Já to podržím v ruce, ty vás takový problém. Teď ty máš vajnost, ne? Ty jsi až doma. Doma je připravená oslava, Edičku. Tvoje oslava, chápeš to? No, Ježiši, uplatky.
úplatky. Já jsem to říkal. Neberte úplatky, neberte úplatky, nebo se z toho zblázníte. Víš to jedičku, když jsi byla takový jako baron, dostaneš penízky, cigáry. Tak teď půjde už doma. A ty kam dostane od rodiny. Teďka zase půjde už zpátky do práce, jak jsi byl v té práci, tam se vrátíš a půjde to perfektní, Jedi. Jo, Alešku, co zase říkají ráno v rádiu? Počkej, já tady musím nějaká paní. No. Na Ostravsku. Nějaký borec měl na zahradě. Krokodýla. Krokodýla. Já jsem to viděl, no. Krokodýla, ale nebyl to vévola. Tak, Edičku, jdeš domů? Tak kdyby mohl zautočit na menšího... Perfektní. Jdeme hned? Co? Jdeme hned, Edičku. Edi jde domů, perfektní. Adios, Edi jde domů konečně. Taky čeká celá rodina. Víď, Baru, ty... Oni teda říkali, že jsi měla nějaký problém s alkoholem, dcera mi říkala, že si chlastala vlastně celou dobu, co jsi byla u nich, že prý si chlastala. To mě říkala. Je to tak? Ale jenom v pátek se nepila vždycky. Vždycky prý, že jako když jsem přijel, tak se nepila, že prý se to je vždycky jakoby chlastala. Je prý ne tolik, že prý si chlastala, je to pravda? Jo, to mě říkala dcera, že ona... Teda mamka furt chlastá a chlastala, ona vlastně furt chlastá, ale jako... A co teda ti říkala dál? No, že máš jít domů. Že mají nakoupený vajnos, karton cigaret, oslavu a že máš jít domů. Čili na tobě se těšej, teď vlastně půjdeš po té práci znova a perfektní, dáš se do cajku a je to výborný. Akorát říkala, že abys pak dcera chlastala o trošku míň, že dcera říkala, že schlastala prý čas hodně. Že prý docela z toho byly i problémy, že pak byla nějaké ošetřování, takže abys trošku toho prý umírnila, malinko. Myslím, že tam byl vůbec. No, tu ne. To nevím, Vidičku, když nedojdeš, tady, když nedojdeš, tak já nevím, no, tak já jim řeknu tady starý, ať prostě pro tebe třeba pošlou nějaký taxi. Vím, kdyby to chtěl doktora, ale si myslím. Ne, to oni se mi postarají, oni říkají, my si vylečíme, vykoupe se, má tady postýlku, má tady prostě perfektní, dostane jídlo, všechno, všechno tady má, Vidičku. To je štěstí, Edi, víš, dneska. To je štěstí. Ty mám pod sebou a to mi dal nějaký pán. Proč to takhle mokrý, divně hnusně? To mám tamhle pod... Od vody. Ale tam stekla voda. Nebo se polila vajnosem. To si se spolila vlastně. Když byla tam nahoře v tom skotu, tak se taky vždycky polila vajnosem. Když to je normální, to se může člověk polejt, když to není nic platného. Ty tady se nedá být, tady je bolest 150 lidí. To je tady fakt jakoby... Edíček dokouří a jdeme. Když nemůžeš, tak přidej víc, konečně to tady, konečně, já jsem tak šťastný za tebe. Prostě tohle je nejvíc, rodina je nejvíc, ta tě drží nad vodou. Dcera úplně měla slzy v očích, jsem ji slyšel v telefonu, měla slzy v očích. Tak, takže Edi, dokouří. A pokud chcete vidět, jaký krásně dneska odezu domů, ještě se stavíme spolu možná někde v tom butiku, aby si vzal něco na své nice. Tak si pustí další dílo, jsem to zdraje. Vidíte, Edi?